Nádoby na použitý rostlinný olej. Takovýchto nádob máme v Roudnici 18 a bohužel hned na 10 stanovištích to vypadá podobně jako tady v Mlýnské ulici, tedy nedobře. Nevím, koho napadlo dát do této nádoby, kde je jasně napsáno, co tam patří a co tam nepatří, komunální směsný odpad. To musí být nějaká skupinka, která se řídí podle alternativních pravidel lidského soužití, nebo neumí číst, anebo jsou to pouze hulváti, kteří nedbají na to, co potřebují ostatní. Kdyby škodili ti lidé jenom sami sobě, můžeme nad tím mávnout rukou, je nám to v podstatě fuk, ale oni škodí nám všem, protože se klidně může stát, že nádoby na tento odpad, které jsou specializované, nám firma přestane v Roudnici nad Labem vyvážet. A my pak budeme muset znovu na sběrný dvůr nebo na nějaké jiné místo, které je k tomu určené. Prosím pěkně, nebuďme lhostejní. Obrátí se to proti nám. Ale závěrem, na tomto stanovišti je špatně snad úplně všechno. Vždyť přece dobře víme, že vše patří do kontejnerů a směsný komunální odpad v tomto prostoru nemá vůbec co dělat.